Ahoj. Dneska jsme si pro vás připravili Chappi Bunny Challenge. Máme tady marshmallowny. Máme jenom jedny, protože navíc nám nezbyl prachy. Ale je to taky hodně narychlo. My jsme to počítali, jich tam 22. Každá jsme jeden sežrali, takže každá má 10. Takže jakoby každá má 10 marshmallowů. Tak, kdo začíná? Tady. Dobře. Chappi Bunny. Budem plevat. Já nevím. Chappi Bunny. Chappi Bunny. Tak. Chappi Bunny. Chappi Bunny. Chappi Bunny. Oh yeah. Chappi Bunny. Chappi Bunny. Musíme se smát tady. Já se nesměl, ty se bude blíž. Buď ticho. Chappi Bunny. Pane bože. Chappi Bunny. Chappi Bunny. Chappi Bunny. Chappi Bunny. Oj. Je to dobrý. Já už víc nedám. Takže nevím, kolik jsme... Já jsem měla 10. A Bartu zamít. Ty jsi jich dala pro mě 7. No. A teď jako každá nominuje 3 lidi. Takže, 3? no. Nebo... Já jich tolik nedám. No. Takže já chci nominovat Radka s Romanem, který právě teď natáčej. To jsou jakoby 2. A potom... Já jsem jmenovala Dominika. A potom tu Terku. Ona ví, kdo, já ji tam označím. Já chci Dominika, jestli to mě jmenuje na to. Super? Jo. No, říkej, že jdu. Ale on tam má... No to je jedno. Tak chci jmenovat Dominika. Šilpo. A já nevím. No, takže Radek s Romanem, Terka, to tam ještě označím, a Dominik Šilpoch. Ty 4 nominujem. 3. Takže 4. Jo, no jo, ale dvojčat to počítají jako dvojčat. Takže ahoj. Perfect blue, someday